nekonečná jednání a rezoluce Rady bezpečnosti měnící týdně znění nedokázaly deeskalovat nebezpečnou situaci v severní Nigérii. Zatímco ze západní demokracie snažili demonstrací síly deeskalovat situaci, využila Severoslavianská federace omezení aktivity migrantských obranných sil k posílení svých pozic a 3.2.2021 zahání ofenzivní úderem kombinovaných sil v severní Nigérii. Tento analytický očekávaný krok byl jistě urychlen četnými politickými a vojenskými chybami sil západních demokracií a OSN ustanovenou IPFN. Příčinu konfliktu jistě třeba hledat jinde, avšak tato pochybení pomohla retoruce SSF prezentovat světu a vlastní veřejnosti kázu. Řada intenzivních provokací SS v době platnosti obou rezolucí OSN vedla k nevždy správné reakci nehomogenních bezpečnostních sil IPFN. IPFN musela v mnoha případech zasahovat proti silám SS porušujícím stanovy obou rezolucí. Podle prohlášení ministerstva zahraničí SSF však letectvo IPFM zasahovalo proti humanitárním letům SSF povoleným mandátem OSM a proti letounům SSF, které hlídkou jali v mezinárodním vzdušném prostoru. Mluvčí MSSF konkrétně obvinil letectvo IPFM ze zničení dvou vrtulníků SSF provádějících povolenou humanitární činnost bez letové zóně vyhlášené OSN a z nevyprovokovaného útoku a zničení dvou letounů SSF, hlídkujících v mezinárodních vodách světle Modrého moře. Mluvčí IPFM oznámil zničení dvou stíhacích SU-27 letectva SSF v mezinárodním vzdušném prostoru 50 km jihozápadně od Batumi. Podle prohlášení mluvčího se letouny agresivním způsobem přibližovaly k letounu včasné výstrahy letectva IPFM a to v době, kdy SSF prokazatelně zahájila rozsáhlou bojovou činnost s všemi prostředky na území Nigérie. Letouny byly proto podle platných pravidel pro vstup do boje vyhodnoceny jako útočníci a zničeny stíhací obranou IPFM. K údajnému zničení humanitárních vrtulníků bezpečnostní zóně se pro v současné době nejasnou situaci na bojišti nevyjadřil. Nahodu jednoho vrtulníku ve východním humanitárním sektoru však potvrdil. Plnomocněnec Minkrevě při OSN Meteresku Blesku oficiálně požádal IPFM o zdrženlivost a vysokou profesionalitu při provádění tak náročných úkolů, jaké jim OSN svěřuje. Zdůraznil, že úkolem IPFM je deeskalovat. Jeho vystoupení bylo médií komentováno jako poslední chabý pokus nigerijské zahraniční politiky o řešení již bezvýchodné situace. A to hlavně v kontextu obvinění ze strany SSF o zneužití výsostných znaků OSN nigerijským letectvem operujícím nad územím SSF. Situace na bojišti je zatím velice nejasná. Zdá se, že hlavní síly SSF postupují podél západního pobřeží světle Modrého moře směrem k Suchu. V první fázi bojů ztratil letectvo IPF několik stíhacích letounů bránících bez letové zóny. Pro agenturu Reuters Pavlo Rudenko.